Ahoj, tentokrát s vám společně se Zdeňkem hlásíme už přímo z LA, z downtownu. Už ne z letiště, ani z našeho pokoje, ale za bílýho dne jsme se přesunuli do samotného centra. Nenatáčíme v tuhle chvíli před convention centrem, kde se E3 bude odehrávat. To je takhle tam za náma? Ne, za tímhletím místem. Tam jsme původně mysleli, že vám tenhle ten vlog pořídíme, ale uděláme tam až ten zejtřejší, protože v tuhle chvíli se tam nesmí točit, protože tam probíhají nějaký přípravy, už se tam věší plakáty, jsou tam vidět nějaký hry, stěhují se tam obří krabice, ve kterých by třeba mohla být ukrytá armáda Stormtrooperů nebo něco takového, protože EA už tam má nějaký venkovní stany, na kterých jsou vidět artworky z Battlefrontu. Na každý pád určitě v tomto videu budou nastříhány nějaký fotky a videa, které jsme tam pořídili ještě než jsme byli vykázáni. Ale tohle místo taky není vůbec nezajímavý, protože za náma vidíte sochu Jerryho Westa. A okolo nás tady jsou ještě další slavní basketbalové a hokejové hvězdy. Je tady Wayne Gretzky, je tady Magic Johnson tamhle, Abdul Jabbar a tak dál, protože stojíme před Staples Center, což je stadion, kde hrajou Los Angeles Kings, hrajou tady Clippers, hrajou tady Lakers a hrajou tady taky Sparks. Takže celkem 3 basketbalový, 1 hokejový tým. Je tady obrovský místo, kde si můžete koupit všechny různé reklamní předměty, které se vážou těmhle svým týmům. Celý je to nazvaný Team LA, takže opravdu si můžete v jednom místě vybrat dresy, ať basketbalistický nebo hokejistický. Je to fajn, teprve tady docela životem, aspoň na tomhle místě. Spousta lidí se tady točí, fotí a podobně, ale celkově nás s Jirkou poměrně potěšilo, jak hezky tady v LA je. Je tady pěkný počasí, je tady takový jako mírný ovzduší, lehký vánek a hlavně, jak je neděle, nebo respektive sobota, tak tady není vůbec žádný provoz, nejsou tady moc lidi, je to fakt hodně příjemný a je docela fajn, že i to město tady minimálně podél toho výstaviště tak jakoby dopředu dává najevo, že tady se bude dít nějaká akce, která se jmenuje E3. Zatímco v tomhle městě se asi koná opravdu každou chvíli něco, tak tady všude kolem nás jsou takový cedulky, které prostě vedou k tomu výstavišti. Je tam E3, je tam Just Cause, je tam Deus Ex reklamy a podobné věci, takže už opravdu i ty lidi kolem tady musí tušit, že za několik desítek hodin vypukne největší herní akce na naší planetě. Já to můžu jenom potvrdit, protože když jsem procházel do státu skrz letiště, tak jsem se bavil s nějakým tím imigračním úředníkem o tom, co tady děláme, a nebyl jsem si jistý, jsem říkal, že jedem na E3, tak řeknu, že to je nějaká videoherní akce, třeba nebude vůbec vědět, ale on okamžitě věděl, naskočilo mu to, což, jak už se zmiňoval ty, jako není úplně samozřejmostí, když LA je velký město a takovýhle akcí se tady musí konat strašně moc, třeba teďka tady kousek od nás koná další akce a to je svatba, protože jsme se tady ocitli na takovým předměstíčku, že jsou tady nějaký kina, tady budova Microsoftu a já nevím co všechno. No, vypadá to moc pěkně, cestou jsme navíc po tom, co jsme si osvojili transport metrem, protože jsme se sem dostali do centra doslova, nevím, za 15-20 minutek bez přestupů, tak jsme zjistili, že co se týče konference Bethesdy, na kterou půjdeme zítra, takže ta je asi 2 stanice od nás, takže to máme neskutečně blízko, přímo na Hollywood Boulevardu. Je to Dolby Theatre, takže pokud se chcete najít, kde mám pojet, tak můžete. Můžete nás takhle trošku virtuálně stalkovat. Tak, je to tak, no. Takže my teďka pokračujeme v naší jízdě metropolí tady Los Angeleskou a zase s nějakými dalšími postřehy na shledanou a na viděnou. Ahoj. Mějte se.